Tak přátelé, já vás všechny zdravím, co sledujete Mykodrom, ať už na mých stránkách na YouTube nebo nově, už nám běží 5 dílů na Seznamu, na streamu, takže jsme moc rádi. A dneska mám tady opět vzácného hosta a velmi vzácného hosta. Je to vlastně člen jedné slavné české vědecké rodiny Junvirtů a konkrétně Pavle. Pavle, já tě vítám u mě v pořadu. Děkuji za pozvání. Že jsi přijal pozvání. Díky. A moc se na to těším. Já budu hodně zvědavý. Máš já pohodlí? Všechno? Je to krásné. Můžeme vyrazit? Jedem. Super. Já vždycky se tak jako z kraje ptám těch hostů, jestli někdy už jeli v kamionu. No já jsem se díval na ten pořad, co si dělal s Vítem Rakušanem, takže moje odpověď je úplně stejná. Samozřejmě jsem stopoval za mladá s kamionem. Projeli jsme celou Jugoslávii tehdy na svatební cestě jako stopem. A na svatební cestě? No. A stavěli kamionáci? Stavěli. Manželce, no, tak já jsem vždycky přiskočil. Takže ty jsi byl někde v Křoví? No, přesně. To je skvělý. No tak jsem rád. Tak dlouho si ale nejel už? Dlouho jsem nejel, ano, je to pravda. A těšil jsi se, jak mi můj kamarád Ondřej Vrtiška řekl, že se těšíš na to, takže no. Já se zase těším na to naše povídání. Slavný vědec Pavel Jungwirth, který má za sebou spoustu zajímavých a užitečných věcí. My jsme se po cestě sem do kamionu vlastně bavili o tom, že teď jsi se zabýval tím, jak pomoct lidem, kteří mají sluchové postižení, i když jsi mi vysvětloval, že primárně nejde o to vymyslet systém, jak pomoct, ale zjistit, na tom principu to funguje, tak mohl bys to mě i divákům osvětlit vlastně, o co přesně běží? Je to tak, protože jako my jsme vědci, takže asi náš primární cíl je porozumět a potom ty praktičtí lidé třeba udělají něco, co lidem pomůže. Tohle byl takový projekt, který jde hodně mimo, co normálně děláme. Prostě jsem si před 12 lety usmyslel, že bych chtěl udělat takový počítačový model lidského ucha. Od, řekněme, toho boltce přes střední ucho, vnitřní ucho až po ten sluchový nerv, aby to hezky fungovalo, aby jsme mohli modelovat, jak slyší zdravý člověk, zdravé ucho, a potom, když se nám to povede, no tak potom, když něco funguje, tak se to dá vždycky zkazit, tak bychom pak mohli třeba modelovat nějaká různá sluchová poškození a potom ideálně potom v nějakém stádiu třeba i ty kompenzační pomůcky, sluchadla, kochleární implantáty, které se snaží právě ty postižení nějak kompenzovat. Ty jsi mi to vlastně ještě vysvětlil úplně krásně, jaký je rozdíl mezi vědou a potom tou praxí, že kdyby byli na světě jenom vědci, že bychom věděli, který dřevo nejlíp hoří, ale neuměli bychom přikládat do těch kamen, jo. Ale teďka ty pragmatici a ty lidi, kteří by teda tohle naslouchátko v uvozovkách vyráběli komerčně nebo jako zdravotní pomůcku, tak ten váš výzkum je teďka stále ještě ale ve stádiu, kdy se to nemůže teďka spustit tak, aby do roka třeba už to bylo na trhu. Aby jsme si úplně rozuměli, ta naše pomůcka není žádný výrobek, to je počítačový program. Je to soubor počítačových programů, je to model. Tak, ano. Chápu, ale... A v současnosti my jsme vlastně, teďka nám o tom vyšel článek, kde jsme ten model popsali, je to vlastně poměrně složitý počítačový model, desítky tisíc řádků programu, je to udělaný v programovacím prostředí MATLAB a dneska je to v tom stádiu, že vlastně to umí simulovat zdravé ucho. Dokonce nejenom lidské, my to děláme jako obecně jako savčí ucho, takže já dávám takový bonmot, kdyby někdo opravdu chtěl vědět, jak slyší jeho zdravý křeček, tak v principu můžeme také i k tomuto přispět. Ale samozřejmě primárně je to směřované na lidské ucho. A teďka jsme ve stádiu, že máme teda ten model zdravého ucha a jak jsem říkal, tak do budoucna můžeme se snažit to různě kazit. Jeden ten spoluautor je zaměstnanec firmy Medel, rakouské firmy Medel, která vyrábí kochleární implantáty, takže tam právě s ním se bavíme o tom, jak by to mohlo být třeba použito i ke zkoumání poškozeného sluchu a toho, jak to kompenzovat. A ještě chci říct, že ten první autor je můj student Ondra Ticháček, to je opravdu geniální student, který odřel veškerou tu práci a možná ještě kousíček zprátky, ta původní motivace byla, můj mladší syn Matěj špatně slyší, měl meningitidu, když byl
úplně malé miminko a ty léky, kterými ho léčili, vlastně poškozují sluch. On se s tím velice dobře jako vyrovnal, má sluchadla, dneska studuje ve Spojených státech. A ten Ondra Ticháček, ten student, který udělal celou tu práci, shodou okolností jeho spolužák z Gimplu, takže se to tak hezky jako celé jako uzavřelo do sebe a já z toho mám radost, že... A tvoje manželka pomáhá dětem? Takhle, ano, já jsem to měl jako takovou hru, moje manželka skutečně pomáhá sluchově postiženým dětem a jejich rodinám, ona pracuje v branné péči a jako psycholožka a ona skutečně je ten praktik, který zatopí v těch kamnech, jo? Já jsem ten, který teoreticky uvažuje, které dřevo by bylo vhodné do těch kamen. Asi tak na téhle úrovni. Ale když jsi zmínil toho syna svýho a tu motivaci nějakou, tak v tomhle případě to byla výjimka, že ti nešlo na prvním místě o tom, jak to funguje, ale i aby to přineslo i nějaký ten výsledek, že by se těmhle lidem mohlo pomoci, nebo to jde ruku v ruce? Tak takhle, cokoliv děláme ve vědecké práci, stejně nakonec jako chceme vidět třeba nějaký výsledek, ale zároveň jsme realisti a vidíme, že spousta těch věcí, které děláme, nakonec skončí tím, že jsme možná maličko posunuli to poznání dál, ale takový ten jasný praktický výsledek tam často být nemusí. Je to prostě poznání, někdo jiný, nějaký praktik se to třeba chopí a posune to dál. Čili tady to vidím podobně, ale spíš, že jsem se pustil do projektu, který je hodně mimo to, co obvykle děláme. Protože já obvykle se zabývám malými atomy a molekulami, tohle bylo na úrovni nějakých elektrických obvodů. Hodně to bylo mimo moji komfortní zónu. Tak to, že jsem se do toho pustil, asi ta primární motivace byla, že mě zajímalo, jak funguje lidský sluch, zajímalo mě to proto, že jsem chtěl porozumět tomu, jak slyší můj syn, nebo jaké má to poškození sluchové. A to říkal Richard Feynman, že nejlépe člověk něčemu porozumí, když to zkusí nějak udělat. Jo? Takže jsem si zkusil něco. To je taková hra. Jasně, ale zaujalo mě, jak jsi teďka řekl, že teda jste modelovali savčí ucho obecně. Jsme ve stádiu, kdy se dá na počítači simulovat a dát do zvukové podoby, jak slyšej nějaký druhy savců? Jo, a ono ten důvod, proč jako jsme dělali obecně to savčí ucho, je, že spousta těch parametrů, které do toho modelu vcházejí, jsou změření a ne všechny měření se dají provádět na lidském uchu z etických důvodů, protože lidské ucho je aktivní orgán, čili nedá se měřit na mrtvolách, musí to být jako živý organismus a ty měření jsou často velmi invazivní, tam se musí prostě dávat různé elektrody na to měření a co si můžete dovolit na křečkovi nebo na morčeti. Na zvířatech se to dělá? Na zvířatech to jde. Samozřejmě tak křeček netrpí? Musí se to dělat samozřejmě eticky a jsou etické komise, ale přeci jen na zvířatech si můžete dovolit o něco víc než na živých lidech. Takže i kvůli tomu je to vlastně obecně model savčího ucha a to je taky problém vlastně, který máme, že spousta těch dat a parametrů, které máme, nejsou přímo pro lidské slyšení, ale pro slyšení právě těch křečků a morčat a ten počítačový model by nám mohl trošičku pomoct i tohleto překlenout, získat data, která se těžko získávají z experimentu na lidech, právě z těch etických důvodů. Chápu, ale můžu si to představit jako like, že sednu k počítači, ty zmáčneš čudlíček a já uslyším, jak slyší třeba myš domácí. Spíš trošičku jinak. Ty sedneš k počítači a promluvíš na ten náš model, nějaký tóny mu dáš, nějakou hudbu nebo nějakou řeč a já ti jako výsledek dám, jak jde ten sled impulzů v sluchovém nervu do centrální nervové soustavy. Takže ti dám vlastně takový obrázek, kde budeš vidět, který nervové zakončení byly vybuzený a jak to jde potom do toho mozku. A to je právě důležitý třeba, když se kompenzuje sluch tím kochleárním implantátem, kde přímo vlastně se obchází ta kochla, to slyšení a přímo se budí ten sluchový nerv, tak i přesně tohleto můžeme modelovat a můžeme modelovat, jak se kombinuje třeba nějaký zbytky slyšení toho normálního s tím, řekněme, elektronickým, tím umělým, které je prostřednictvím kochleárního implantátu. Tedy, když se na ty data podíváš, tak tvoje představivost je tak bystrá, že si umíš potom jako představit přímo, jak ten živočich poslouchá? Možná naopak, jako
ten model mi ukáže, jak se přeloží ten zvuk, kterým my rozumíme. No dobře, ale není ve zvukové podobě, chápu to dobře. Ne, je to v podobě vlastně impulzů, elektrických impulzů, které ale jdou do musíš mozku. si pak představit ten samotný v něm. Co potom s tím ten křeček udělá, jo? Tak to už fakt nevím. To už je zase mnohem složitější. No a právě. jak to zpracuje křeček proti tomu, jak to zpracuje člověk, to už jsou zase nějaký neurofyziologové, kteří tohleto zkoumají. A to bych řekl, že je zase o několik řádů složitější. Jo? Ta naše úloha je v podstatě jednoduchá. Převést ten akustický vzruch na sérii elektrických impulzů, které jdou do mozku. To chápu, ale vy se už nezabýváte tím procesem, jak pak vlastně je ten celkový v něm. Co my si potom s tím uděláme, no to už nedokážeme. No. Ale jako lze to ve vědě? Je Jsou ta lidé, věda kteří tak to daleko? zkoumají. Není. Tohle to je jako strašně složitý. Samozřejmě něco o tom víme. Ale u zraku myslím, že už se to že se to už modelovalo, že se ukázalo, ano, že třeba... i u sluchu, ale tohle je o řád složitější úloha. Jo? Jak potom ty signály vlastně ten náš mozek zpracovává, to už je zase mnohem složitější. Ten náš model je vlastně takový jako mechanicko-elektrický. To je to jednoduchý. Takže my ani biologicky nevíme, jak přesně to v mozku pak funguje, kde se z těch elektrických impulzů pak stává ten samotný v něm. A proč tobě se bude líbit víc Mozart a mně nějaká punková kapela? To je právě věc. A myslíš si, že tohle musí mít zákonitě jako vliv na tom, jak jsou ty neurony propojovaný? Já si myslím, že bez těch neuronů by to nešlo. Jo? To mi je jasný. Ale jak přesně to funguje a jestli tohleto všechno věda objeví, to si nejsem jistý. A jestli to musí objevit, jo? Jako, tam už se pohybujeme na hraně toho, co se nám líbí, co se nám nelíbí. Možná některé věci můžeme i nechat mimo tu vědu. Jo? Chápu, já tomu rozumím a nejspíš asi třeba nikdy si na tyhle otázky neodpovíde, protože ono to trošku mi to připomíná takový to až filozofický, jestli vlastně my jako lidi máme skutečně svobodnou vůli, nebo je to jenom nějaký klam. Ano, a to se přesně dostáváme už na hranici mezi vědou a filozofií a já si myslím, že podle toho, jak si tu otázku položíme, tak ji může zodpovědět věda nebo filozofie. Jak jsme se bavili, když jsme sem jeli o nepřekrývajících se magisteriích Jay Goulda, který říkal, že věda se ptá po věku skály a víra se ptá po skále věků. Jo? Na stejnou věc já se můžu podívat z pohledu vědy, zkoumám, jak něco funguje, anebo z pohledu filozofie nebo víry, náboženství a budu se ptát proč jsme tady, co je láska. Chápu, ale to znamená, že vědecky nelze jakoby na nějakých empirických zkoumání, měření jasně říci, že naše vědomí je svobodný. Věda tohle nedokáže 100% říct. Teď si mě dostal trošku do úzkých. Já si myslím, že to záleží, jak se ta otázka sformuluje. Jo? Tak, jak ji formuluju já, tak dá se na ní odpovědět. Jestli máme svobodnou vůli. Jestli máme svobodnou vůli v tom smyslu, že věda to 100% umí říct, jestli jo nebo ne. Tak. Mně to skoro připadá na úrovni, jestli věda umí dokázat, jestli existuje nebo neexistuje Bůh. Jo? Já bych tohleto nechal asi v oblasti víry. Jo? Já věřím, že svobodnou vůli máme, dobře se mi s tím žije. Nevím, jestli mi tohleto otázku potřebuje, aby mi ji věda zodpověděla. Jasně. Někdo mi jednou řekl, že vlastně věda nemůže ani 100% třeba prokázat, že když vypadne člověk z 12. patra, že na 100% spadne na zem. Že neexistuje, že jako může věda říct, že je to velká pravděpodobnost, že dopadne na zem, ale nedá se to jako vědecky 100% garantovat. Je to pravda? Tady si teďka přišel na něco hrozně zajímavého, protože velice často, když dáváme nějaké tvrzení ve vědě, tak mu dáme taky určitou jako jistotu nebo pravděpodobnost, jaké je to tvrzení. A mezi věci tak jako panuje, že když ta pravděpodobnost je nějakých 99,99, tak už pak to fakt nemusíme řešit. Čili tady s tím 12. patrem, tady bych jako té vědě docela by důvěřoval, že a nezkoumal bych to. Jo? Ne, mě jde o to, jestli to je takhle explicitně, nebo tam opravdu je tak, že ta věda nemůže absolutně nic 100% garantovat. Jo, jestli to je vlastně věda v téhle podstatě, jestli to je podstata té vědy, že vlastně může pomoct nám porozumět našemu vesmíru, našemu
okolí tomu všemu, ale nemůže nic 100% garantovat. Tak to už zase jsme někde na hraně filozofie, ale já bych řekl, s čím můžeme pracovat, je pravděpodobnost hraničící s jistotou. Tak. A tam bych řekl, že spousta věcí ve vědě je v této oblasti. Můžeme se na ně spolehnout. Nakonec to, že jedeme tím kamionem a že ten motor funguje, když to půjdeme zpátky, tak to půjde k nějaké termodynamice, která funguje s pravděpodobností hraničící s jistotou. A já doufám, že na ten Barrandov dojedeme a že to bude fungovat. Ne, určitě. Mně šlo právě jenom o tom, jestli tam je nějaký mizimum, nějaký... Rozumíš, mě šlo jenom o to, jestli to 100%... Jestli prostě při tom pádu nějaká boží ruka toho člověka jako nezvedne na to. A to jsme přesně už jako mimo oblast Ani ne vědy. tak boží, jako že může existovat nějaká strašně malá pravděpodobnost, která by na základě přírodních zákonů dokázala, ten člověk by na Zem nedopadl. Takhle jsem to myslel. Může v tom daném okamžiku do Země vrazit meteorit, který tu Zemi rozmetá, to ano. Ale mně se docela dobře při mojí práci pracuje s pravděpodobností hraničící s jistotou. To jsou věci, na kterých můžu stavět. A pak mám spoustu věcí, kde ta pravděpodobnost je mnohem menší, kdy si nejsem jistý, tam to zkoumám, že jo, tam se snažíme třeba to zkoumání někam posunout. A myslím si, že to je to, co jako je dobrá věda, když říkáme, myslíme si, že něco nějak funguje a dokážeme tomu i přiřadit tu pravděpodobnost, kterou si to myslíme. To je hrozně důležité. No tak víme, že třeba, nebo aspoň si to já myslím, jsem se tak dočet, že třeba Einstein nenáviděl kvantovou fyziku. Vždycky říkal, že rád chodí spát s vědomím, že ten měsíc tam bude furt, i když se ráno probudí, protože celá kvantová mechanika je vlastně právě o té pravděpodobnosti. Takže... A já se jí živím, to je docela zajímavý. Ty se živíš kvantovou mechanikou? Jo, do značné míry my děláme. Dá se pochopit kvantová mechanika? My jsme měli hrozně fajn profesora na matfizu, který nám ji přednášel a on nám na první přednášce řekl, vidíte studenti, jako kvantová mechanika se nedá naučit, ale vy si na ní zvyknete. A já už jsem si na ní docela zvyknul, já už dokážu, já mám pocit, že když prostě na tom počítači honím ty svoje atomy a molekuly, ty elektrony v nich se pohybují podle zákonů kvantové mechaniky, já už teď to trochu přeženu, jo, a je to kec samozřejmě, ale já už s nima tak trošku cítím. Já už ty vlnové funkce tak jako maličko za ty léta cítím. To znamená, zvyk jsem si na to, dokážu trošku jako tím přemýšlet a hlavně ono to má prediktivní schopnost. Jako když, to je to, kde ten Einstein si myslím, jak byl geniální, tak to nedocenil tu kvantovou mechaniku. On chtěl všemu rozumět jako v podstatě deterministicky. Ta kvantová mechanika právě pracuje s těmi pravděpodobnostmi, ale to je strašně užitečný. My umíme dělat velmi dobré předpovědi právě třeba s nějakou pravděpodobností, ale to funguje. Jo? Ta kvantová mechanika v tom mikrosvětě funguje. Vlastně myslím si, že jsme nenašli zatím příklad, kde by nefungovala. Jo? Takže... Jasně, funguje, ale jde o to, že člověk by neměl se snažit ji chápat z pohledu makrokosmu nebo selským rozumem. Teď si to řekl velmi dobře. Prostě ty zákony, které platí na úrovni tady pohybu toho kamionu, nebo jak se tady hejbeme, prostě to jsou klasické zákony, klasické mechaniky, ty prostě v tom mikrosvětě neplatí a když se budeme snažit prostě ten náš selský rozum, to naše pochopení vtáhnout do toho mikrosvěta, tak narazíme. Čili lepší je trošičku jako si říct, couvnout zpátky, říct si, hod, teda prostě ta moje zkušenost tady jako nefunguje, být s tím otevřeným hledím a spíš se nechat skoro okouzlit jako tím kvantovým světem a zvyknout si na něj. No. Ale spousta lidí se toho může bát, protože mají rádi takovou tu svoji jistotu, že něčemu rozumí, taky si spoustu věcí zjednodušují, chtějí vidět svět černobíle obecně, protože jim to dává ten pocit, že tomu rozumějí i těm problémům. Takže spousta lidí, když se kouknou do té kvantové mechaniky, jak funguje ten náš svět úplně na těch malých částech, tak jim to může dodávat nějakou hrůzu z toho, že to tam je všechno úplně jinak, že to nedává najednou smysl. Takže ty tyhle pocity nemáš, tebe to spíš jako ty se tím kocháš. Jednak se tím kochám, protože je to krásný a jednak vidím, že to funguje prostě každý počítač nakonec, posledu ten tranzistor, který tam je, že tisíce tranzistorů fungují na základě prostě zákonu kvantové mechaniky a funguje to víme, všichni to používáme, že jo? Čili jednak je tam to okouzlení tou krásou, je to fakt pěkný, a jednak okouzlení tím, že to jako neuvěřitelně dobře funguje. Tak to jsem rád, že to takhle říkáš, protože já jsem z toho taky okouzlený a určitě ty kvantové mechanice zdaleka nerozumím jako ty, ale to jsem do toho trošku nakouk. Já ji taky nerozumím, ale zvykl jsem se. No dobře, ale víš o ní daleko víc, já když jsem do toho trošku nakouk, tak mě to ohromilo, jak to je vlastně všechno strašně magický a strašně pozoruhodný.
Já bych řekl pěkný. Magický je trošku, to už bychom zase možná trošku ujeli, ale je to krásný. Jo, super, tak to jsem rád, že jsme se na tom shodli. Pak jsme se ještě po cestě bavili, protože jsme měli nějaký čas, byla zácpa, že ty vlastně si dělal i přednášku na otázku placeba a já jsem se tě ptal, jestli se dá dokázat, nebo jestli ty dokážeš vysvětlit, na jakém principu vlastně placebo efekt funguje. Všichni víme, že funguje, to se nedá popřít, ale jestli se dá vlastně vysvětlit ten princip, na kterém to funguje. Tady jsme trošku odbočili, já bych to možná měl uvést do kontextu. Tak, spousta toho, co zkoumáme, se týká vody a vlastně vlastností vody, i kvantových, i nekvantových. A já trošku jako takový možná jako popularizaci vědy o té vodě rád mluvím a jeden ze způsobů, jak o tom mluvit, je mluvit o homeopatii, takže mám přednášku, která má název Homeopatie a placebo. I v podstatě to shrnutí je, pokud se shodneme na tom, že homeopatie je placebo, tak proč ne? Ale tím pádem já jsem se dostal k tomu placebu, nejsem doktor, ale zajímá mě to samozřejmě, jak to funguje a to je hrozně zajímavá otázka, která je studovaná i vědecky a jak to ovlivňuje třeba naši psychologii. Já spíš se na to dívám takovým tím, tady jsem ten praktik, tady jsem ten, kdo chce zatopit v těch kamnech. Já vidím, jak to funguje, můj 4letý vnuk Jonatán furt do něčeho vráží a rozbrečí se a já mu to pofoukám a je to najednou dobrý. To je přece úplně klasický placebo. Čili ten můj přístup je, placebo typicky funguje na takové ty malé obtíže, jako nemůžu usnout, trochu mě bolí břicho, trochu mě bolí záda a to, co to placebo dokáže, ten prášek, to pofoukání, ta konzultace s bílým pláštěm je, že nějak dokážu ten problém zmenšit. Už mě to tak jako neničí, dokážu to nějak jako odsunout, vlastně si uvědomit, že to třeba není zase takový problém, i třeba ne úplně vědomně a najednou se to vyřeší samo, to tělo má samo léčící schopnost, jo? Čili moje chápání toho placeba je asi na téhleté úrovni. A na který úrovni chápání je, když se podíváš na jednoho českého herce, který veřejně říká, že třeba člověk umře na rakovinu jenom proto, že už nechce žít. Jestli ta víra já vím, říká, že narážíš, jako. Tak, jestli ta víra je tak silná, že člověk může porazit takovéhle nemoce a naopak, že když člověk nevěří v uzdravení nebo nemá chuť do života, to samozřejmě nějaký vliv určitě psychika má, to je nepopiratelné, ale jestli takhle zásadní, jak ten pán říká, to už je trošku asi záhradou. No jistě, jak jsme si říkali, když jsme sem jeli, myslím, že je málo případů popsaných v literatuře, že by kostka cukru uzdravila někoho v terminálním fázi rakoviny. Čili já bych tady byl strašně opatrný a to placebo má svůj význam právě, jak jsem říkal, při těch mírných obtížích, kdy každý lék, který se podává, který není placebo, má samozřejmě nějaké vedlejší účinky. Výhoda placebo je, že vlastně nemá žádné vedlejší účinky. Takže jako na ty mírné obtíže, kde to je opravdu na hranici, jestli se na to nevykašle, tak tam si myslím, že to nějaké místo má, ale když je skutečně nějaký závažný problém a když si zlomím nohu nebo to, tak jako... Nebo, tak furt pro tu hlavu, no jasně, nebo přesvědčení, cukru. že stačí opravdu chtít a nemusím 6 měsíců jíst, to asi to se prostě shodneme, že to je blábol. Možná to lidi rádi slyší, protože v tom je nějaká naděje, ale s vědou to nemá nic společného. Nemá a to placebo skutečně s vědou má společného to, že se dá zkoumat, jak placebo funguje. Tam je třeba jeden směr, kterým se to ubírá teďka, který mi připadá hrozně zajímavý, taky jsme se o tom bavili, když jsme sem jeli. To normální chápání placeba je, že doktor mi řekne, mám pro vás skvělý švýcarský preparát na nespavost a předepíše mi ho, ale ve skutečnosti mi dá kostku cukru a já si myslím, že to je ten švýcarský preparát a proto dobře usnu. Jo? A tady je etický problém, protože takhle mě vlastně ten doktor klame a lékař by neměl klamat pacienta. I když je to v dobré míře. I když je to v dobré míře. O tom jsi přesvědčený. Já si myslím, že by jako pacient má právo na pravdivou informaci. No a to, kde se ubírá teďka vědecký výzkum jedním směrem je zkoumat to, čemu se říká otevřené placebo. To, o čem jsme se teďka bavili, je skryté placebo, ale co kdyby ten doktor tomu pacientovi řekl, podívejte, vy nemůžete jako usnout, já vám můžu dát nějaké silné barbituráty, ale bude to mít vedlejší účinky a je to návykové, je to blbý, a nebo vám dám kostku cukru a ono to překvapí
překvapivě taky docela jako často funguje. Zkuste to, jo. On vám řekne, že to je placebo a vy to zkusíte a usnete. No a zní to jako blbost, ale opravdu vědecké zkoumání ukazuje, že i tohleto otevřené placebo funguje docela dobře. No ale čím si to vysvětlí, když tam se ztratí to, že člověk věří, že to je lék, najednou ví, že tam lék není a přesto se to zlepší. Myslím si, že úplně pochopení nemáme tohohle, ale dovedu si představit, že tady pomohlo to. Ten doktor mi řekl, že funguje i to placebo, no tak já mu nějakým způsobem jako důvěřuju. Nevím, nemám pro to úplně jako dobrý vysvětlení, ale eticky to pro to je přijatelný. Takhle, ano, hrozně bych chtěla, aby to fungovalo, protože tohle mi připadá eticky v pořádku. Ten lékař neklame, zároveň prostě nebere člověk nějaké prášky se strašnými vedlejšími účinky na nějakou v podstatě blbost. A mně se to hrozně líbí, jo? Jako to otevřený placebo mi přijde super. Takže pokud se skutečně prokáže, ono to pár teďka studií, ono se to bude muset asi opakovat a tak, ale pokud se prokáže, že to funguje a zatím se ukazuje, že to funguje v podstatě stejně dobře jako to skrytý placebo, takže by skončilo skrytý placebo. No v podstatě by se nemuselo. Nebyl by proto důvod. No. To je zajímavý, tak uvidíme, jak se to bude ale je to otevřený výzkum a jasně. Dávám tam otazník ještě. Jasně, ale říkal jsi zároveň, nebo ví se, bavili jsme se, že existuje opak placebo, že naopak člověk sní, jak se říká, jak se to nazývá? Nocebo. Hrozně dobrý příklad, nebudu dávat žádná jména, ale jeden můj velmi dobrý kamarád, který má rád houby, tak si nazbíral masáky, udělal si smoženici, strašně mu chutnala a v noci se probudil spocený, že se mu tam určitě přimíchala ta muchomurka zelená. Strašně se mu udělalo špatně, byl skoro na umření, zavolal si rychlo, odvezli ho do nemocnice, vypumpovali mu žaludek, ulevilo se mu, všechno bylo dobrý. No a pak mu řekli, pane, to byly masáky. Takže oni udělali rozbor. Udělali rozbor, žádná muchomurka tam nebyla. Ale přeci on si dokázal sugerovat, že tam byla a udělal se mu hrozně špatně. Jsou popsány případy v literatuře, kdy člověk zemřel po požití látky, která byla naprosto neškodná, ale přesvědčil se, že to je jed a vlastně dostal takový šok. Tam to vysvětlení si myslím, že je jednodušší, že to je na nějaký bázi paniky. Na bázi paniky, šoku, která skutečně může způsobit závažné poškození až smrt. To je možný, jo? Čili to je opak toho placebo, to je nocebo. No. Jasně, to bych nepodceňoval. Já bych nepodceňoval ani lidi, kteří užívají drogy, protože já jsem jednou kouřil trávu, už je to xx let a sugeroval jsem si, že jak mám astma, tak jsem si sugeroval, že nemůžu popadnout dech. A v tom stavu, byť je to mírná droga, bylo mi 17 let, myslím, tak jsem si to opravdu tak sugeroval, že to vypadalo, že jako natáhnu brka, jo, takže... O trávě mi radši nemluv, protože já jsem na sobě experimentálně ověřil, že jsem na ní extrémně citlivý a dělám věci, které se do dneška stydím, takže já si Počkej, my jsme si říkali, že to nebude úplně o tobě, ale tohle mě zajímá. Měl jsi nějaký stav, který nebyl příjemný? No spíš jsem dělal úplný hlouposti, no. No tak to taky patří k životu. Patří, ale člověk si říká, že jako tohle nemusí dělat. Jasný. A ještě jsme se bavili o jedné důležité věci a teď dávejte pozor všichni, co jste zamilovaní, protože existuje vědecky popsaný fakt. Má to krásný název, Pavle, jestli... Je to syndrom zlomeného srdce. Vím to z druhé ruky, jo. Zase tady nejsem kardiolog, ale vím to od jedné kardioložky, že se může stát, pokud člověka opustí dívka a má to, čemu se v literatuře říká zlomené srdce. Takže se to dá naměřit na tom EKG, že skutečně tam na tom srdci se projeví fyziologické změny. Přijde mi to takový jako hezký příběh a asi na něm něco pravdy je. Že nějaké psychické stavy se mohou vlastně projevit i fyziologicky a jsou vědecky naměřitelné. Já jsem vlastně se ještě bavil o tom, jestli ta psychika funguje tak, že ty neurony v mozku dokážou při tom pozitivním postoji vyprodukovat nějaké látky, které pak dokážou vlastně, že ta látka je vlastně jakoby léčivo a dokáže třeba zahojit rychlej zánět nebo něco takového, jestli tam existuje možnost, že to je jako i fyzikálně, jako, že chemicky, takhle to chemicky.
Tak já jsem chemik, tak samozřejmě No. bych byl v pokušení, že jo, ale já bych tady byl hrozně opatrný. Jo, Nic takového neexistuje, žádný takový. Já bych byl opatrný oběma směrami. Já bych netvrdil, že nic takového nutně neexistuje, ale Ne, mě jde o to, jestli to třeba bylo publikovaný, jako že tohle už se měřilo empiricky, že se... nevím. Nevíš o tom. O tom nevím, ale třeba když se bavíme o tom efektu placebo, tak moje chápání je, že to mnohem víc nějaký jako spíš jako psychologický efekt, než že bych našel tu skutečnou chemikálii, která to udělá. Jako nakonec my chemici říkáme, všechno je chemie, jo, ale to je bon mot, jo. Jako, to je bon mot, já jsem myslel, že ty neurony opravdu třeba, když mají stres, že produkují nějakou ale jo, látku, samozřejmě. Že to je všechno jako chemie. To je zase, co je slepice a co je vejce, jo, jako, jasně, vždycky můžeme dohledat, že se změní nějaký fyzikální parametry nebo nějaké chemické parametry, ale to neznamená, že tam není důležitá ta psychologie, že jo, to nastavení mysli. My nevíme, co je první a co je jako, co je příčina. Když se vrátím zpátky, o čem jsme se bavili, nedokážu připojit ke konceptu svobodné vůli nějakou konkrétní chemikálii. Jo? To nedokážu a možná to nikdy nedokážeme, možná to je dobře, že to nikdy nedokážeme. Jasně. Ale je prokázaný, že když má člověk stres, tak opravdu produkuje... Samozřejmě, to je samozřejmě fakt. Jo? Ale tam jde o to, jak je přímá ta souvislost a jestli můžeme skutečně jedné látce přiřadit jako efekty, které jsou jako složité psychologické. Tady bych byl velmi opatrný. Ještě taková jedna osobní otázka. Ty jsi, Pavle, byl už třeba někdy v dětském věku rozhodnutý, že se dáš na dráhu vědce, nebo jsi chtěl být třeba kosmonaut, nebo já nevím, popelář? Rozhodnutý, jako... Rodina tě určitě formulovala. To byl takový samospád trošku, jo, právě protože jsem z vědecké rodiny, tak a jsem ten starší bratr, který jako byl ten šprt a ve škole mu to šlo, tak to nějak šlo samospádem. Musel se hodně učit, hodně na tom namakat, nebo ti to šlo samo do té hlavy? Zas tak moc ne, no. Potom už na to matfizu, jo. Takže tak jako samospádem jsem dospěl do toho matfizu a pak teda jako moje největší životní vzpoura proti tomu samospádu byla, že jsem teda z té fyziky přešel k chemii, což taky bylo trošku shodou okolností a dneska už jsem vlastně někde na pomezí chemie a možná i trošku jako biologických věd, ale nakonec stejně jsem fyzikální chemik, ta fyzika tam je, jo, jako ta kvantová mechanika nakonec je fyzika, takže a co se mi dneska vlastně hrozně líbí, na Přírodovědecké fakultě je teďka nový obor, bakalářský obor, který se jmenuje přírodní vědy, v podstatě, že se to studuje dohromady. A já si myslím, že je dobrý jako úplně tu fyziku, chemii a biologii neoddělovat. Tam ty propojení jsou ohromný a možná někde v těch propojeních jsou ty nejzajímavější věci. Takže na jednu stranu to může člověk dát takový obecnější pohled, ale není to na úkor specializace? Je, samozřejmě. A já jsem spíš dneska ten člověk, který je takový ten letem světem, takový ten turista, což má svý výhody a má to taky svý nevýhody. Jako pak jsou lidi, kteří se hrozně zanořejí do jedné věci a jsou tam nejlepší na světě. Člověk si musí trošku vybrat, co mu sedí a je to vždycky takový jako balancování. No. A cítíš se víc fyzik nebo víc chemik? Dneska už asi víc chemik. A? Super. Jo. Ještě jedna taková studie se hodně pojí s tím jménem, i když nechci jakoby moc zabrušovat do detailu, abych se z toho pak jako složitě nemusel vybrušovat, jak říká jeden klasik. Ale co se týče toho, že jste zkoumali vlastně možnost, jak dopravit léčebnou látku přímo do buňky, tak, aby to neporušilo, aby se vlastně minimalizovala možnost nějakých vedlejších účinků, aspoň tak jsem to chápal. Na tomhle ještě makáš, nebo? Jo, tohle je úplně jako teďka jako rozjetý. Tam jak se to dá, ještě ruším. Ano. Jak se to dá stíhat s tím uchem dohromady? To ucho byla úplná bokovka, jo, to byla opravdu bokovka, kterou jsem chtěl mít za 3 roky hotový, ale trvalo to teda 12 let a teď už snad je to teda v podstatě hotový, ale to byl takový jako mimo, na to jsem neměl žádný grant a takový koníček. No. Tohle to je, tomu se říká peptidy pronikající do buněk, to jsou takové
vláčky, no já už používám tenhle termín, ale On je dobrý, on je docela dobrý, lidi no. si ho můžou potom na který představit. se dá potom třeba zavěsit ta molekula léčiva, tak to zkoumáme už taky pár let a zase je to trošku jako v tom našem projektu toho ucha, je to základní výzkum. Jako zdaleka nejsme ve stádiu, kdybychom skutečně mohli konkrétní léčiva dopravovat do konkrétních buněk. Je to spíš o ten princip, aby jsme pochopili ten princip, jak to funguje, protože já si pořád myslím, že pokud pochopíme detailně na molekulové úrovni, jak něco funguje, tak máme větší možnost, jak s tím pracovat, jak to manipulovat, jak potom nějaký další šikovní lidi v těch kamnech zatopí. Jo? Ale já opravdu zkoumám strukturu toho dřeva, když použiju ten příměr, který už jsme. Ale ten rozhovor pro Český rozhlas si tenkrát dělal v roce 19, to znamená, že už je to dneska 4 roky, tak tam nějaký progres Teď předpokládám jsi mě usvědčil, jak jsme pomalí. Je, určitě. No tak jako lidi si třeba představují, že 4 roky ve vědě strašně hodně, ale ono to jde pomalu. Jo, tak někdo je pracovitý a jde mu to rychleji, nám to jde pomalu. Udělali jsme pokrok, ne ani tak v tom modelování, když tam taky trošku, ale máme nádherný nový experimentální techniky, tomu se říká kryoelektronová mikroskopie. Zase, když si člověk vezme normální mikroskop, tak to je fajn, že jo, člověk uvidí buňku, něco zvětšeného, ale ten světelný mikroskop má omezení, v podstatě nemůže člověk vidět objekty, které jsou menší než vlnová délka toho světla, což to světlo, který je normální, tak to se bavíme třeba půl mikronu. Jo? Jasný. Ale ty peptidy, ty jsou ještě o 3-4 řády menší. Jo? Takže my vidíme jenom jejich působení? No vůbec ne, ale právě to chci říct, jsou nové techniky, elektronová mikroskopie, kdy se používají elektrony, ne fotony viditelného světla. S těma elektronama právě kvantovou mechanikou je spojená vlnová délka, která je mnohem kratší a ty jsou schopný vidět jednotlivý atomy molekuly. Takže my právě touhletou technikou už vidíme ty peptidy, vidíme tu buněčnou membránu a tohle nás hrozně posunulo teďka. Takže my máme krásné obrázky. Takže my máme takový atlas obrázků. A co my z toho potřebujeme udělat? Že tě zase ruším, potvrdila se ta představa, která byla bez toho, než to bylo co jsme možno. si vymysleli, no. jo? Ten náš komiks. Přesně. Tak jako z 50%. Jako, není to úplná blbost, ale budeme to muset zpřesňovat. Jo? Což je ideální vlastně stav. To je skvělý. Je to skvělý, ale to, co teďka máme, je spousta obrázků. Jako kdyby člověk, my chceme vidět film, že? My chceme vidět ten peptid, na to se naváže nějaká látka, on přijde na tu buněčnou membránu, udělá tam por, projde do té buňky, ten por se zavře a dopraví tam tu látku. Tak to by byl ten náš celovečerní film. Co nám ta mikroskopie dá, když si to představíš jako celovečerní film, tak nemáme celovečerní film, ale máme třeba stovky fotek z toho filmu. Ani pořádně nevíme, nemáme je srovnaný v čase. Jo? A my teďka si je potřebujeme z těch fotek udělat ten film a udělat si nějaký obrázek. No přesně, správně si to zařadit a pak tomu třeba dodělat to modelování. Takže jo, jsme dneska o kus dál, ale pořád jsme hrozně daleko od nějakého praktického použití. No třeba se toho dožiju, uvidíme. Ale nebo to udělá pak někdo jiný. Jo? Ale myslím, že to poznání posouváme. To je dobrá zpráva. Že jsme pomalí, to je teda fakt. No tak pomalý, já myslím, že v té vědě prostě jsou věci, které neurychlíš. No tak zase jste poctivý v tom bádání, bych to nazval, než pomalý. Jo. Ale že si děláš prostě, tyhle koníčky, že ještě bokovku, jako tady vymýšlíš takhle skvělé věci ohledně toho ucha. Máš vůbec čas na nějaký třeba sport nebo zábavu? Teď jsi mě teda jako dostal, protože já prostě ujíždím na sportu. Já hraju tenis a já jsem hrával závodně jako kluk, pak dlouho jsem přestal. Na jaký úrovni? Na úrovni pražského přeboru, jako žádný Lendl, ale teďka se zlepšuju a hraju třeba 3x, 4x týdně, strašně mě to baví, takže jo, samozřejmě si najdu čas a ono teda, aby pochopil, jak fungujeme, jako, to je docela velká skupina, je nás přes 20 lidí, šikovní studenti, šikovní postdoci a ty to odřou, jo, a já jsem takovej manažer? Takový nebo psycholog, jako, že si s nima povídám, že ten projekt třeba trošku vymyslím, pak to sepíšu, ale jako to opravdu práci udělají ty studenti, jo, a to je jako třeba jako vidět, jo, takže já si pak najdu čas třeba na ten tenis. Jasně, ale bez tebe by to nefungovalo, to je jedna věc, a druhá věc, umíš to máš nadání to vysvětlovat nám lajkům úplně skvělejma nějakýma pomůckama, který si dáváš jako třeba ty vláčky, a tedy, takže umíš popularizovat tu vědu, což je strašně velký dár a je to strašně důležitý, takže to je ale znovu říkám, jako tu práci udělají ty studenti a to je ten základ, jo, a bez nich bych se nikam nehnul už dneska. Ještě jedna důležitá věc, aby to věděli, mnozí to vědí, že vlastně váš ústav
pan Antonín Holý, docent, profesor Antonín Holý. Vymyslel vlastně lék na AIDS, nebo respektive lék, který nevyléčí AIDS, ale dá se s ním nějakým způsobem normálně žít, tak si to můžeme představit. Jo. A dneska už je to klasický lék. Asi je problém, je třeba ten lék drahý, že se nedostane k lidem v Africe, kteří jsou nejvíc postižený. Takhle to není, mimochodem, ten problém byl vyřešený, jo? To je jo, politický na to se problém. ptám. Takže jak to teďka funguje? Takže jako, abych to jenom trošičku zase zasadil do kontextu, ten profesor Holý vlastně syntetizoval tu látku, tu chemickou látku, k tomu byl potom třeba ještě jako biolog, což byl de Klerk z Belgie, který vlastně virolog, který vlastně ukázal, jak ta látka je účinná proti tomu AIDS. AIDS je teda vir, je to bakterie, to HIV je vir. HIV je vir, který způsobuje tu nemoc. A to je oslabení imunity teda? Ano, přesně. A co teda, v čem spočívá ten lék, že posiluje imunitu? Ne, ten lék skutečně zastaví množení toho viru. Aha, útočí na ten vir. Jo. Ale ono neumí úplně zničit, ale v podstatě ho paralyzuje. No, v tom smyslu, on že se přestane množit, takže člověk, který vlastně lék, tak vlastně nemá třeba v krvi vůbec detekovatelné množství toho viru, to znamená, nějak se ta nemoc už neprojevuje, on může žít normální život, on může mít normálně třeba i sexuálního partnera, nenakazí nikoho. Fakt, no, to už ani není infekční. A může léta s tím žít a ty vedlejší účinky toho léku jsou tak mírné, že vlastně se může dožít vysokého věku. Ale musí ten lék pořád brát, aby právě... Ale je to vlastně na způsob, jako každý nemoci, čím dříve se ta léčba nasadí, tím vlastně má ten vir méně času, aby se rozmnožil v tom To je trošku těle. složitější, ale protože ten vir potom, když se to rozvine, tak způsobuje strašný problémy, tak je to důležité, aby ten člověk ten lék bral, než se právě ty následky deficience imunity projeví, jo? A taky, aby nenakazil své okolí třeba. Jo? Ale já jenom chci ještě dodat. Funguje jo, v té praxi, no. Ten další do té trojice byl John Martin, což byl té firmy Gilead, který to byl ten manažer, který ten lék jako dotáhl. Jo? Čiže tam bylo spousta věcí dohromady, které se nějak včasně sešly. A funguje to, jak jsi zmiňoval třeba tu cenu toho léku, tam se dokázalo vyjednat, že třeba pro ty chudší země ta cena je jiná a dá se to jako, čili je to přístupný i pro ty lidi, kteří si to nemůžou dovolit za tu západní cenu. Tam samozřejmě se museli vyřešit složitý věci, aby se to nereexportovalo zpátky. No to jsem chtěl, mě napadlo první, co mě napadlo, že se s tím začne někdo obchodovat. No jasně, samozřejmě, jako, když se dá udělat nějaká špatnost, tak se udělá, ale myslím, že tohle je vyřešený a ten lék je široce dostupný a používají ho miliony lidí a zachránil jako miliony životů. Čili jsou vědci, kteří dokáží nejenom jako zkoumat strukturu dřeva, ale i zatopit v těch kamnech. Já mezi ně úplně nepatřím, ale je skvělý, že takové věci jsou. A je úplně skvělý, že to vlastně byl český vědec z vašeho ústavu a vy vlastně dneska i díky tomu nejenom, že to pomohlo milionům lidem, což je úplně skvělý, tak vám to umožnilo i nějaký silný finanční polštář. Díky tomu vlastně vy jste mnohem svobodnější teďka díky tomu ve své práci? No jednak můžeme jako opravdu dělat tu vědu na nějaký vyšší úrovni, protože věda stojí peníze, jednak samozřejmě to dává určitou svobodu a určitou nezávislost tomu ústavu a no je to samozřejmě skvělý. Ještě jsme se vlastně ptali na ten systém toho financování ze státního rozpočtu, to teda nefunguje tak, že vám řeknou, vy tady máte nějaký už to vlastně ani není grant, nějaký podíl z prodeje těch léků, tak my už jako daňoví poplatníci už vám nebudeme přidávat na ty vaše pokusy, nebo ten systém to takhle... My jsme veřejná výzkumná instituce a stát má jako v podstatě povinnost se starat o veřejné výzkumné instituce, takže my jsme Akademie věd. Stát dá určitý množství peněz Akademii věd každý rok a potom na tom vedení akademie se to rozdělí na ty ústavy podle nějakého klíče a podle tohohle klíče my dostáváme přidělené určité peníze. V našem ústavu to je v podstatě jako menší část těch peněz, které potřebujeme, to jsou nějaké, já nevím, 20%. Jo? Potom další část je, co získáme z grantů, jak českých grantů, tak evropských a mezinárodních grantů. No a zbytek se potom hradí z těch licenčních poplatků, to, co máme vlastně jako příjem toho ústavu. A funguje to zároveň tak, že když vás tenhle lék proslavil, jakoby váš ústav, tak se mnohem líp potom schání i ty mezinárodní granty, že si říkají ty investoři, nebo to není jenom o investoři, že něco očekává, je to i o tom, že... Takhle přímá souvislost tam není.
Jenom, že někdo dá něco na dobrou věc, ale bez toho, aniž by od toho něco očekával, že se mu to vrátí, ten... Já bych to trošku možná upřesnil, tam jsou dvě věci. Jednak, když děláme základní výzkum, tak žádáme o granty na základní výzkum, a to je třeba Grantová agentura České republiky nebo Evropská výzkumná rada. A tam funguje to, že se u nás dělá dobrá věda, že jsou u nás dobrý věci a samozřejmě, že to vědecké zázemí i přístrojové a tak je dobré, tak to samozřejmě pomáhá. Ale potom náš ústav má jako dceřinou společnost, má vlastně, se jmenuje IOCB Tech, má vlastně obchodní společnost, která rozvíjí dále ty licence a další patenty. A tam samozřejmě to, že už nějaký příklad máme, že už jsme prokázali, že vlastně umíme to dotáhnout do praxe, teda ten náš ústav, jako tady bych neměl používat tu první osobu, i když množného čísla, tak to samozřejmě pomáhá, máme nějakou jako tradici a rozvíjíme další perspektivní jako léčiva a tak. Takže to jsou dvě věci, kterými to jde. Jo? Ten základní výzkum, kde to jde hodně na ty granty, a pak ten aplikovaný, kde můžou potom vstupovat různí investoři a tak. Chápu. A je teda pravdou, že Česko se může řadit mezi špičku vědeckou? Oboru chemický, fyzický? Máme tu špičkové vědce, máme tu velmi dobré ústavy. Co se týče fyziky i chemie? Fyziky i chemie, i v biologii. Co to znamená řadit se mezi špičku? Jsou to skvělí vědci, dělají se tu skvělé věci. Jsou země, kde prostě ta věda, ten počet těch skvělých vědců na počet obyvatel je mnohem vyšší. Už jenom když se podíváme třeba do Rakouska, nebo nemluvě o Švýcarsku, no, nebo je to Izrael. tím, že ta společnost do toho dává víc peněz, nebo je to prostě jenom nějaký štěstí? Přece se ty lidi nerodí. Nedá se říct, že Germáni mají větší předpoklad, že z nich budou dobrý věci. Hodně je to, myslím, tradice, a tady ta vědecká tradice je docela dobrá. Myslím si, že i tady třeba vztah veřejnosti k vědě je velmi dobrý. Myslím, že při těch průzkumech vždycky věci vycházejí jako druhá nejrespektovanější jako profese, což mně skoro připadá, že až je trochu moc, ale vlastně hned po doktorech, který jsou užiteční. Vy jste taky užiteční. Někteří věci, ano. A je to samozřejmě o tom financování, který tady není na té úrovni, jako třeba ve Švýcarsku nebo v jiných zemích. Ale pak je to samozřejmě o tom, jak efektivně taky si ty peníze rozdělují, a tady část jde na tom, protože ta věda je velmi samosprávná, my si to organizujeme, jestli si to úplně dobře organizujeme, jestli třeba jsme schopni přitáhnout sem ty největší talenty, jestli se nám třeba čeští vědci, kteří odešli na zkušenou do zahraničí, jestli se vrací. Já si myslím, že dlouhodobě se to velmi zlepšuje, ale ještě máme dlouhou cestu. Já jsem s tou otázkou směřoval, jestli máš nějakou výtku k tomu systému, který je nastavený v Česku. Já se vždycky snažím na to dívat spíš jako pozitivně. Jo? A já myslím, že ten rozdíl třeba mezi Německem a Českem je, že v Německu je zákon a v Česku je zákon doporučení, tak i v tom vědeckém ten systém vlastně tady je velmi volný, a třeba náš ústav si to dělá trošku jinak než jiný ústav, čili mluvit tady o systému je trošičku, bych byl opatrný, ale... To je jako punk? Až punk je to v Česku? Ne, už to nejsou ty 90. 90. byly totální punk. Ne, teďka už ne, ale pořád je tady ještě hodně volnosti, což může být dobré, když se to chytí jako za správný konec. A já bych právě tohle viděl pozitivně. Já bych říkal, pojďme využít toho, co tady máme. Máme tady kreativní lidi, máme tady poměrně flexibilní jako strukturu. Tak pojďme to chytit za ten správný konec a dělat to dobře, ale samozřejmě, když je tady ta volnost, tak se to taky dá chytit za špatný konec. Jo? Ale já se vždycky snažím na to dělat spíš pozitivně a vidím, jak se to tady zlepšuje, a já myslím, že to jde v podstatě správným směrem. Prosím tě, Pavle, kdy tady chceš zastavit? No nejlepší tady na téhle autobusové zastávce, jestli mě vyhodíš. Tady na ty? No. To je takhle přesně, to vyšlo? No a já tady se běhnu dolů do Hluboče. To je úplně perfektní, to je naprosto perfektní. A ještě nám to dalo krásnou hodinku. No Pavle, to bylo skvělý, já jsem se rozjel, já jsem si chtěl ještě povídat tak další hodinu. Takové na pivo někdy. Super, Pavle, díky moc i za tohle a díky za pokec a za všechno, co děláš, díky moc. Kdy to bude, až to sestříháte nějak? Určitě tak za těch 14 dnů. No, tak určitě ti to pošlem, koukni na More Miko. Jdu na to. Jo, a s tím pivem tě beru vážně, až někdy budeme s Ondrou, kdybychom to takhle spojili. Vemte mě sebou, to je úplně nejjednodušší. Já to Ondrovi řeknu, díky moc.